Vážený pane starosto města Svitavy, žádám vás jménem celého masopustního průvodu o udělení povolení k obchůzce městem Svitavy dne 24. února léta páně 2018. Zároveň slibuji, že na nikoho v městě nezapomeneme, budeme se chovat slušně ke všem zúčastněným a v pořádku dochodíme. Jako starosta obce Svitavy vaší žádosti vyhovím za předpokladu dodržování dlouholeté tradice. Strakatý a ženo, jako řádní vedoucí nezapomeňte na nikoho v obci. Turci, dbejte toho, abyste celou dobu vydrželi veselí a svým tancem rozdávali radost všem. Kominíci, nezapomeňte, že v zimě je třeba si hledět kamen a komínů v každé chalupě. Slamnění. Dbejte toho, aby každý hospodyni se dostalo alespoň stýblo slámy pro dobrý vyvedení hus. Židi. Vysihlete svých obchodů a slušného chování. Rasy. Naším úkolem je dbát o čistotu a zdraví v celé obci při dodržování slušných mravů. Mravy to je naše. Kobylo. Tobě přeju dobrý žír, abys vydržela a dotáhla maškaru až do zdárného konce. A ty, muziko, rozdávej veselí a dobrou náladu. Tímto budiš vám povolení uděleno.